Otázka dekarbonizace. Dekarbonizace je odborný termín, který se používá pro něco jiného, než jsme si zvykli používat my. Nicméně skrývá v sobě jeden z mnoha imperativů a z mnoha výzev, kterým je v současné době společnost globální a tím více česká, bych řekl, vystavená. Já budu mluvit o oblasti, která se možná neprávě nazývá nejvyspělejší součást světa, která v současné době prožívá velmi složité období, které je výsledkem nejrůznějších nezvládnutých výzev. To jsou endogenní i exogenní, ale ty výzvy mají v zásadě čtyři základní rysy. Jsou to výzvy geopolitické, výzvy ekonomické, výzvy sociální a výzvy environmentálního charakteru. Každá z nich má svoji váhu k té struktuře. Já se jako makroekonom, a musím říct bohužel, nemůžu zbavit dojmu, že ty výzvy environmentální jsou v té řadě až na posledním místě, ačkoliv jejich naléhavost je z hlediska téměř osudového, možná největší, ale trpí v současné době především tím, že rizika, která z nich vyplývají, se dají těžko kvantifikovat. A proto zdánlivě nemají žádnou váhu a na druhé straně veškeré úspěchy v oblasti environmentální se dají těžko politicky prodat. Ten utilitarismus, který prorůstá strukturou společnosti, se projevuje i v tomto. Naštěstí jsou ostrůvky pozitivní deviace, ale k tomu se dostaneme později. Já bych se vrátil o nějakých 70 let zpátky, kdy skončila druhá světová válka a zahájila se etapa extrémního hospodářského růstu, extrémního hospodářského boomu, který na jednu stranu aktivizoval a odhalil, řečeno poněkud poeticky, neskrotnou sílu lidského ducha a na druhou stranu, v tom konstruktivním slova smyslu, a na druhou stranu vedl k tomu, že ta celková organizace společnosti do jisté míry zdegenerovala. Za těch 70 let se nestala žádná významná dějinná událost, která by ovlivnila vlastně ten vývoj. Chci potrhnout, že mluvím o euroatlantické civilizaci, o tom, co jsme zvyklí nazývat vyspělým světem. Jedním z mocných impulzů byla například ropná krize v 70. letech, která ovšem byla přetavena obrovskou vlnu inovací a proměnila do značné míry automobilový průmysl, který už předtím hrál významnou roli v ekonomice a udělala z něj vlastně jedno z nosných odvětví současné ekonomiky. V tomto století se k tomu veškerému kvasu v oblasti ekonomiky připojily nové věmy, jako je digitalizace, jako je technologický pokrok v oblasti energetických zdrojů a řada dalších, k tomu se taky dostaneme později. Chtěl bych ale podtrhnout, že na pozadí toho hospodářského boomu, toho růstu, který se stal fenoménem vlastně sám pro sebe a do značné míry také generátorem zisku, které jsou odváděny mimo společnost. Na pozadí tohoto fenoménu se objevují dva významné trendy. První z nich je významné posílení ekonomických skupin, především nadnárodních, a v rámci těchto skupin významné posílení institucí, které se eufemisticky nazývají jako finanční trhy, které jsou nositelem jakési virtualizace, financializace ekonomiky. A jeho podíl na HDP, ať je HDP jakkoliv ošemetný ukazatel, ustavičně roste, a to na úkor
zaměstnanců i na úkor společností z oblasti něčeho, co by se dalo nazvat jako produktivní kapitál, čili to, co vyrábí skutečně předměty konečné spotřeby. Druhým trendem, který se projevuje v tom období po druhé světové válce se zvýrazněným, skokovým zvýrazněním v 70. letech, je oslabování role státu a jeho zaostávání vlastně za silou těch velkých ekonomických skupin, ať už z jakýchkoliv důvodů, a konec konců ten stát přestává být jaksi vedoucím fenoménem veřejného prostoru a garantem jakési konzistence a koheze veřejného prostoru a koheze společnosti. A stále častěji se objevuje nebezpečí, že se stát stane jakousi servisní organizací ekonomických skupin. A to samozřejmě neplatí, ty dva trendy neplatí absolutně, nicméně jsou vystupovatelné a doložitelné i na statistických a jiných více nebo méně přesných údajích. Výsledkem je, že se prohlubují nejrůznější nerovnováhy ve společnosti, nerovnováhy mocenské, nerovnováhy ekonomické, a jedna z nejvýznamnějších nerovnováh, respektive rizik, které v současné době existují, je vlastně riziko environmentální. Jestliže si představíme, že společnost obecně by měla stát na třech nohách, protože trojnožka je vlastně jediná věc, která může stát bez jakýchkoliv problémů, a jednou z těch noh by mělo být vlastně ekonomická, hospodářská výkonnost, jednou by měla být sociální vyrovnanost, koheze, chceme-li to tak nazvat, a třetí je vlastně environmentální opatrnost, zdrženlivost. Především tato třetí oblast, kterou už, jak jsem říkal, je velmi těžký kvantifikovat, dostává v poslední době na frak. A klasickým příkladem je například znásilnění myšlenky omezení emise skleníkových, vlastně veškerých škodlivých emisí prostřednictvím mechanismu povolenek. Který v tom mechanismus, protože byl vlastně špatně postavený, se stal dalším novým virtuálním nástrojem finančního kapitálu, což je nutný považovat za velmi škodlivý, a konec konců to vidíme i v mnoha zemích Evropy, kdy jsme na tom vlastně ještě, dalo by se říct, nejhůř, protože naše výchozí pozice byla tak špatná, že všichni, kteří obchodují povolenkami, na tom vykonali velmi pěkný zisk. Předpoklady procesu dekarbonizace, v tom smyslu environmentálním, základním předpokladem pro ní je posílení úlohy státu, vytvoření dostatečného, inspirativního i sankčního prostředí pro přesun, řekněme teda obecně, k obnovitelným zdrojům energie. Ten přechod může být relativně krátký, vzhledem k amortizaci veškerých aktivních současných zdrojů bych ho odhadoval na cirka 10 let. A pokud chceme, aby se to amortizovali, je to snad s výjimkou atomových elektráren. Ovšem je tam několik úskalí a jedno z nejdůležitějších nebo z největších úskalí je to, že vlastně na ten proces karbonového hospodářství je navázána celá řada odvětví sekundárního i terciárního sektoru a zároveň vytvářejí tlak a poptávku na další používání, zneužívání, chceme-li, fosilních zdrojů.
Zároveň je potřeba v tomto intenzivním přechodném období vytvořit podmínky pro udržitelnost jiné energetické koncepce a vůbec jiného chápání priorit ve společnosti. A to si myslím, že je největší výzva, která v tomto směru existuje.